Pojď za mnou. Dobré, pojď. Ne, to ne, málo, pojď. Před sebou. Doprava. Doleva, utíkej. Ne, níž, kamo. Rovně. Tady před sebou, jak máš hlavu přímo a čumíš, tak tam je voda, dělej na to. Doprava, víc. Tady nic není. Asi problém. On to si... Pojď, trošku víc doleva, lehko. Rovně, nejedem. Rovně, doleva. Tak, jo, a rovně. Pojď, rovně, pojď. Trošku doleva. Doleva, lehce. Pau. Ne, míříš moc vysoko. Ne, trošku doleva. Teď. Je po něm? Rovně, jo. A já nemám vodu. Pojď rovně, Ne, teďka. Marťo, doleva, pojď tam mým hlasem. Se dostali,